kteří jste v Klatovech ještě nikdy nebyli, a nebo vás, kteří jste tam už někdy byli, zvu na malou nedělní procházku. Prošel jsem se s kamerou, abych zaznamenal Klatovy, jak vypadají v roce 2011. Městský park a kolonáda. Silnici na okraji města i v neděli stále projíždí mnoho kamionů. Blížím se k náměstí, před sebou vidím už černou věž. Náměstí. Náměstí je velká čtvercová plocha, kde vidíme zejména tento kostel barokní, který dominuje spolu s černou věží, která se tam vedle schovává. V létě se tu scházejí lidi, dají si zmrzlinu a nebo se dědičky nechají běhat okolo kašty. Náměstí je roubeno většinou starými měšťanskými domy a taková asi největší zajímavost v Klatovech na náměstí jsou katakomby, které se nachází ve sklepení pod kostelem. Dnes je trochu pod mrakem, takže tu moc lidí není. Tu a tam projede nějaké to auto. A
my se postupně zajdeme podívat ještě do některých zapadlých uliček. Procházím postranními uličkami a v jedné z nich můžeme zahlídnout bílou věž, k té se také dostaneme, ale bude nás tam spíše zajímat gotický kostel, který stojí blízko. Tak, to je ten gotický kostel. Já nic vás k němu neřeknu, protože vás nechci unavovat historií, o které stejně málo vím. Takže jen se dívejte, je to nádhera.
Tak a tady moje nedělní krátká procházka končí. Loučím se s vámi a i s krásnou klatovskou Madonou, která je na oltáři, která potí krvavé krůpě je, i tu nechám v klidu tady odpočívat. Nashledanou.